Přeji vám pěkný čtvrtek. U mikrofonu Tomáš hovořil Forex Trader. A pojďme se vrátit rovnou do situace na měnovém páru NZDKAT. Já jsem vám včera ukazoval své důvody z D1, proč jsem nakupoval, neboť na D1 byla velmi příjemná vodorovná, rovná podlaha okolo kurzu 0,8920. Na H4 se situace uzavírala do obrovského paternu, velkého paternu dvojitého dna DD. A na H1 byl takový ten signál, nesignál na krásném bodu, zase vodorovném bodu z pohledu jakéhosi RHR. Levé rameno, hlava, pravé rameno. To jsou důvody, které byly včera. Ta situace už je dávno rozjetá, ta situace už je poměrně hodně nahoře. A vy víte, že já jsem původní Take Profit měl nastavený na plus 125 pipů, což ta cena udělala. Ona udělala ve skutečnosti 130, takže už by to bylo doma. Ale musím se přiznat, že jsem rád, že jsem byl včera trošičku chamtivější a ten take profit jsem posunul výše, protože teď se tady bude pravděpodobně odehrávat jeden veliký souboj, jedno velké peklo mezi jednotlivcem a obrovskou korporací. Kdo má šanci vyhrát? David nebo Goliáš? Jednotlivec, jednotlivý trader a nebo jedna obrovská korporace, vlastně banka? No, to se uvidí, to ukáže teprve až trh, ale dnešní den média a servery, které se věnují zejména teda forexovému obchodování a vůbec investicím, tak zaplavila zpráva, kterou tady teď ukážu z jednoho serveru. Morgan Stanley otevřela short na NZCAT. Doslova přední investiční banka Morgan Stanley věří v další oslabování měnového páru NZDK a v tomto souladu zde včera otevřela krátkou short pozici na ceně 0,9000. Stop loss na této pozici banka umístila na hladinu 0,9190 a take profit profit target na hladinu 0,84. Vývoj měnového páru nezadekát se očekává... Česky řečeno, šipka dolů. <laughs> no, taky si tady na tom webu můžete například všimnout banneru vlevo a vpravo, kde se píše Price Action Trading s Tomášem Vobořelem. XTB. To se mě asi trošičku týká, takže si o tom také za chviličku popovídáme, co nás vlastně čeká. Ale pojďme se zase vrátit k tomu na kadu. No, to znamená, co jsme to tam měli za úrovně, měli jsme tady banka, stopos dává na 0,91 na 90 84 je take profit. Takže banka Morgan Stanley 91 90 má tady. A protože velké korporace jsou obvykle velmi ambiciozní, to je klasika, tak take profit má na 0,84. No a já to mám trošku jinak, takže uvidíme. Nakonec ta situace vypadá tak, že by takzvaně vlk se nažral, a koza zůstala celá, uvidíme, protože pokud banka Morgan Stanley má 100% takhle vysoko, tak by mezi tím ta cena mohla ještě poskočit na take profit můj, a potom se třeba vrátit. To se ještě uvidí. Každopádně zatím v rámci H1 to vypadá docela dobře. Ta cena tady našla nějakou podlahu okolo 0,90, 30. A vypadá to, že by to ještě mohla zkusit z této konsolidačky trošku výšenou. Uvidíme. Nicméně v takovýto moment, pokud ta cena koriguje proti vám a hraje proti vám velký korporát, tak ač většinou ty velké davy se mílí a jediní dva jednotlivci mají pravdu a to je jednotlivý trader anebo opice se většinou častěji trefí než velká korporace nebo velká banka, tak přesto bych to úplně jako nepokoušel a ten stop loss bych trailoval. V tomhle tom případě, protože ty úrovně, které tady v tom trhu byly, jsou zhruba tady, to jsou nějaké jakoby nejvýraznější swingy v tom aktuálním trhu a také největší svíce, která tady byla, největší záběr ceny byla tady, takže středová hodnota je to současně této svíce. Tak bych ten stop loss trailoval. To včerejší trailování do zisku bych si povýšil a dal bych to zhruba na kulatých 50 pipů, zhruba tady do té zóny. A tím pádem se vystavuji do zhruba 50% vzdálenosti mezi SL a TP. A je to tedy doslova aktuálně 50 na 50, protože dolů míříme něco okolo 50, nahoru taky něco okolo 50 pipů. A uvidíme, jak ten trh se bude vyvíjet dál. To už není na nás, to už je skutečně jenom na trhu a na sentimentu tohoto příslušného NZDK. Uvidíme. Hádnička je zatím v tuto chvíli příznivá, ale, jak jsme viděli, může to být stejně tak šipka dolů jako šipka nahoru. No a co se týká o něch bannerů, tak když si na ně kliknete, tak se dostanete přímo na stránky xtb.cz všichni asi znáte že společnost xtb je zavedený broker na českém a slovenském trhu mimo jiné trhy teda a že je to taková klasika, takový klasický přístav, kde obchodovat. Já třeba XTB mohu. XTB je podle mě dobrý broker a jsem samozřejmě rád, že mě požádali k tomu, abych vzdělával zejména jejich klienty. Ale znamená to i to, že se můžete přihlásit dokonce i vy. Čeká nás takový program během února, kde budeme mít společně čtyři webináře. Když se podíváme na web, tak ten přehled webinářů zde najdeme. Jako první webinář nás čeká 6. února v 18 hodin, mezi 18. a 19. hodinu, který nese název Price Action Trading podle nebo s Mnou to s Tomášem Bobořelem. Já vám zde představím v základních konturách svou strategii, ale myslím si, že nejvíc zajímavé na tom bude, že tam budeme všichni vyden čas a budeme tam mít hodně velký prostor na to, abyste mohli vypokládat dotazy a já na ně mohl odpovídat. Naprosto cokoliv, budu se na to těšit. Potom na týdenní bázi dne 13.2. zase od 18. nás bude čekat živá analýza FX trhu se mnou kde budeme už podle strategie hledat příležitosti, budeme se učit detaily a budeme sledovat živé situace v těch trzích. Takže zajímavé. 20. února nás čeká něco podobného, zase živá analýza FX trhu se mnou a potom poslední 27. února živá analýza se mnou a takové schrnutí toho, co jsme se během února společně učili. A naučili, ve všech těch webinářích bude spousta prostoru na vaše dotazy, takže se můžete ptát na věci okolo strategie, okolo mě, okolo toho, co vás prostě zajímá, okolo aktuálních živých situací na trhu, prostě úplně všechno, takže se na to budu moc těšit. A začínáme 6. února od 18. Registrovat se můžete už momentálně teď, takže stačí kliknout na registrovat a jste tam, jak říkám. Uh, budu vzdělávat klienty společnosti XTB, ale může se přihlásit naprosto každý, naprosto kdokoliv a budeme rádi, uh, pokud přijdete, protože jak asi u mě, uh, pokud mě sledujete samozřejmě delší dobu, víte je zvyklostí, tak uh, témata budou pekelně zajímavá, asi tak pekelně, uh, jaké peklo aktuálně na NZDK. -du. Prostě bude, bude to hodně, hodně, hodně cool. Takže NZDK, uh, já teda osobně chci nahoru, a uh, akce z XTB nás čeká v únoru. Nahoru v únoru, to se docela dokonce i rýmuje, takže uh, tolik uh, dnes ode mě. Přeju vám příjemný den.